Dobrý večer. Je mi velkou ctí přivítat tady pana doktora Vladimíra Hojku, který je proděkanem naší fakulty a dnes si připravil speciální téma, co je to agilita. Já se musím hned přiznat v úvodu, že jsem si to tak jako v dobré víře, jsem si udělala poznámky, když jsme plánovali tady tu schůzku, tady ten rozhovor. Napsala jsem si agilita, pár poznámek k tomu, říkám si agilita. To bude mluvit asi o psech. Tak jsem si tak jako říkala, asi jsem si to napsala špatně, napsala jsem Vláďovi e-mail, takový pokorný. A Vláďa mi vysvětlil, že vlastně agilita není jenom pro psy a pro koně, ale také... Dobrý večer, dobrý den. Je to především pro bojové sporty a pro sportovní hry. A o tom se asi dneska budeme povídat nejvíc, o sportovních hrách. To je taková moje trošku doména. Přestože jsem na katedře atletiky, tak u sportovních her se pohybuji velkou část svého života. Ať již jako bývalý fotbalista, nebo nyní jako trenér kondiční u basketbalu. Láďo, pojďme si pro ty, co jsou na tom podobně jako já, říct, co si pod tou agilitou vlastně, nebo agility můžeme představit. Co to znamená? Jak ten trénink třeba vypadá? Nebo na co se připravit, kdybych přišla takhle naslepo na nějakou lekci? Agility, agilita, česky se to někdy překládá jako bytost, ale ten překlad je takový trošičku nešťastný. Je vlastně schopnost rychlé změny směru v reakci na nějaký vnější podnět. Co je důležité u agility, že to není, řekněme, jenom pohybová schopnost, která, řekněme, vychází z nějakých kondičních předpokladů, ale komplexní agilita, tak jak ji popisují v zahraničí, v sobě zahrnuje i dovednosti, a to jednak technické, ale jednak i dovednosti kognitivní. To znamená schopnost percepce a následné rozhodovací procesy. Takže to jsou jenom tady ty dvě složky, nebo jsou tam ještě nějaké další? Celý ten koncept agility vlastně shrnuje takové tři základní faktory, a jednak jsou to faktory kondiční, o kterých se můžeme bavit. Můžeme se bavit o faktorech technických, které jsou poměrně ještě neprozkoumány, nebo málo kdo se do toho chce pouštět. A pak jsou to faktory kognitivní, což souvisí potom poměrně významně třeba s psychologií sportu, které hrají poměrně významnou roli. A když se budeme bavit o těch jednotlivých faktorech... No, když se třeba zaměříme na ty kognitivní, které mě přišly osobně hodně zajímavý, hodně mě zaujaly, dá se to třeba nějak charakterizovat, co to vlastně ty kognitivní složky jsou? No, tak už jsem říkal, že jsou to jednak faktory percepční, to znamená schopnost vidět a analyzovat situaci samozřejmě. Samozřejmě, kdyby to nešlo trénovat a bylo to jenom vrozené, tak budeme vybírat určité typy lidí, které by ty faktory měly vrozené, ale my tím, že to trénovat můžeme, a ten trénink, naopak je dokázáno, že ty kognitivní faktory jsou v té agilitě pravděpodobně ty nejdůležitější. To dává vlastně i dlouhověkost některým v uvozovkách chytrým hráčům, kteří právě díky tomu, že jsou schopni tu hru dobře číst a analyzovat, tak jsou schopni soupeřit a velice úspěšně i s hráči mladšími, kteří jsou na tom lépe například kondičně. No a ještě mi jednu věc mě zajímá. Je to nějak geneticky trošku podmíněno? Jsou tam třeba rozdíly mezi muži a ženami trošičku v tomhle tom, v té percepci? Že ty ženy většinou si všímají, vnímají různé věci, jiné než muži? Je tam nějaký takový rozdíl? To se asi nedá takhle. Nevím o žádném výzkumu, který by se zabýval rozdíly mezi muži a ženami, co se týká percepce. To asi by nám řekli jiní, kteří o tom vědí více. Ale určitě mezi muži najdeme určité typy. Já když budu konkrétní, tak u basketbalu, tak máme hráče, kteří mají takhle klapku na levém oku a nevidí hráče vlevo třeba. Jo, nebo když
fotbalista neustále kouká na míč, tak nemůže vidět svého spoluhráče, kterému přihraje. Zase pak jsou třeba hráči, o kterých se tvrdí nebo říká, že mají v podstatě rybí oči, jo, že vidí skoro až dozadu. Říká se to o Jágrovi třeba, nebo v tenisu se to říká o Federerovi, že má jakoby, že mají rozšířené vidění a jsou schopni, i když u toho tenisu to vlastně není potřeba, protože tam ten hráč kouká především před sebe. No já teďka přemýšlím, co jsem se načetla o nějakých evolučních věcech, které vlastně vůbec s agilitou nesouvisejí. Takže možná trošku záludně se teďka budu ptát, když tak mě usměrní do těch správných mezí, kam bych jako měla patřit. Ale když jsem se třeba zabývala tím, jaký jsou rozdíly evoluční mezi muži a ženami, tak vlastně tohleto rozšířené vidění je vlastně typický třeba pro muže, který jdou lovit a oni tak jako se dostanou do takového jako speciálního tranzu. Je něco takového, co by se pozorovalo třeba u těch zápasníků nebo u těch hráčů během zápasu, že se jim to najednou jako rozšíří to vědomí. Existuje něco takového k tomu? O tomhle by více povídali sportovní psychologové. My používáme termín, že hráč je prostě ve své zóně, a což je takový optimální stav, kdy je právě naladěn jenom na tu hru a nevnímá příliš, řekněme, nějaké distraktující podněty z okolí. Takže je vlastně zaměřený, ale vnímá i celý ten prostor dohromady v takovém flow v podstatě. Flow, to je to správné slovo asi. Jasně. Z psychologie. Asi ten rozdíl mezi těmi muži a ženami se bude velice těžko definovat, protože ty ženy zase mají tu tendenci vnímat víc věcí zároveň, jak mají ty tendence spíš jako pečovat o ty děti, k tomu ještě vařit, dělat víc věcí, takový ten multitasky. Ale zase mají problém zaměřit se na jednu věc, možná v tom je taky takový Ono to bude trošičku jiné i z hlediska nároků na rychlost rozhodování, protože ženský sport obecně je podstatně pomalejší než ten mužský. Je to dáno prostě tím, že silová úroveň mužů je výrazně vyšší. Můžeme se dohadovat, jestli je to o půl násobku tělesné hmotnosti nebo o jeden násobek tělesné hmotnosti, když se bavíme o síle dolních končetin, která je jednou z klíčových kondičních komponent té agility. Z tohoto důvodu je trochu rozdíl v tom mužském a ženském sportu, ať už jsou to bojové sporty, nebo jsou to sportovní hry. Jasně, rozumím. No a jaký jsou třeba další ty faktory? Žili jsme si ty kognitivní, jaký dispozice, dejme tomu? K těm kognitivním, já bych ještě chtěl říct, že to není jenom o percepci, jak vnímáme vlastně ten prostor, ve kterém se ta daná sportovní hra odehrává, ale jsou tam pak nesmírně důležité ty rozhodovací procesy. Jedním z nich je třeba znalost situace, což zase, jak jsem říkal, dává výhodu těm zkušeným hráčům, kteří těmito situacemi prošly nesčetněkrát. Trošičku to zkusím navázat na třeba nějaký řekněme, výkonový charakteristiky. Když si představíte typy reakcí, kdy máte třeba rozsvítí se vám světlo a máte udělat jenom tento podnět, tuto odpověď, tak to je, řekněme, otázka 0,2 sekundy. Když si máte vybrat, jestli to uděláte levou nebo pravou rukou, nebo levou a pravou nohou, tak už vybíráte ze 4 možných variant. Reakcí ze 4 variant. To znamená, ta doba reakce se prodlužuje. A pokud ten hráč vlastně musí nějakým způsobem reagovat adekvátně, tak má, řekněme, neuvěřitelnou množinu řešení, kterou musí jakoby co nejoptimálněji zúžit. A tím právě dochází vlastně ke zrychlení celé té reakční doby, té jako výběrové reakce. Dalším z těch kognitivních faktorů by měl být, řekněme, angličtině to nazývají pattern recognition, asi bych nazval optimální výběr pohybu. V této oblasti už se to souvisí s technickými faktory. V této oblasti se poměrně rozvíjí výzkum v poslední době, kdy se zkoumají vliv různých způsobů řešení té změny směru pohybu. Ukazuje se prostě, že pro určité typy změny směru jsou některé pohyby výhodné. Dokonce jedna americká vědkyně zkoumala, jaký vliv má finta, to znamená náznak změny směru a zmatení. Fingování. Finta, přímo používají slovo feint.
jaký má vlastně vliv na, na ten celkový výkon v agility. A co je zajímavé, tak zjistili, že ta finta vlastně ona jakoby zhorší ten výkon v agility. Ale díky tomu, že zmate toho soupeře, pokud je dostatečně přesvědčivá, tak ten hráč, který tu fintu dokáže použít, tak získá větší náskok, než kdyby tu fintu neudělal. Aha. Takže, dá se to nějak vyčíst třeba procenticky? Bylo to vyčísleno časově. Teď nevím, jestli ten rozdíl byl... Záleží asi na typu pohybu, ale ten rozdíl se v poměrně jednoduché fintě, bylo to děláno... Teď nevím, jestli na rugbystech nebo australský fotbal, což jsou poměrně podobné sporty. To vyčíslení bylo, myslím, že zisk kolem 0,5 až 0,1 sekundy, což je v těch sportovních hrách poměrně zásadní. Tak to zvláštní věc, tohleto. Já ještě přemýšlím o jedné věci. Máme teda tu agilitu, co se týká kognitivních věcí, tak ty jsme si celkem vysvětlili. Ještě jednu. Ale ještě jednu, tak super. Tak to... Anticipace. Anticipace. To je vůbec ta nejdůležitější, řekl bych, kognitivní složka, schopnost předvídat. Pokud dokážete svého soupeře přečíst a dokážete předpovědět, co on udělá, tak vy se vlastně na tu situaci můžete mnohem lépe připravit. Pokud přečtete svého soupeře, tak vlastně přetavíte jeho výhodu vlastně ve svou výhodu. Najednou se obrátí role, najednou nehrajete s černými figurami šachy, ale hrajete s bílými. Takže to by byly ty kognitivní složky. A já už tam mají zase výhodu ty zkušenější hráči v podstatě v tomhle stavu. Přesně vlastně tak. Ve všech těchto fází. No a ty další faktory, které to ovlivňují? A ty další faktory, tak zmínil jsem tady faktory kondiční, kde bylo uděláno nesčetně výzkumů, které jsou ty klíčové. Mluví se o rychlostních faktorech, ať je to, řekněme, lineární rychlost, akcelerační, schopnost brzdit, to znamená deakcelerace. Dalšími faktory jsou potom faktory silové, kde podle typu změny směru a podle toho, zda se jedná o aktivní nebo reaktivní agilitu, potom se využívá buď více explozivní síla s využitím takzvaného dlouhého stretch shortening cyklu nebo akumulačně rekuperačního cyklu, nebo pokud je to aktivní agilita, tak se dá využít krátký stretch shortening cycle a tam se bavíme potom o důležitosti pliometrického tréninku a jeho... Pliometrický trénink je... Pro ty, co chodíme na agility se psem. Pliometrický trénink je vlastně reflexivní forma tréninku, kdy rozvíjíte kromě, řekněme, té silové složky i schopnost svalošlachových reflexů a nastavení, optimálního nastavení poddajnosti kloubů. Pliometrický trénink... Pliometrický trénink je základ skokanského tréninku v atletice. Si představím nějaký písty a takovýhle, když mluvíš o pliometrii. Představte si pružinky. Pružinky? Jo, představte si, že pliometrický trénink rozvíjí svalovou a kloubní pružnost. Jo, to je cílem pliometrického tréninku. V co nejkratší době fungovat jako pružinka. A co třeba koordinace pohybu, ta tam taky... No a to je ta třetí klíčová složka z kondice. Koordinace, jednak musíme umět dobře jednotlivé pohyby navazovat, musíme mít dobrou prostorovou orientaci, což trošičku souvisí s těmi kognitivními složkami, vědět, kde se momentálně nacházím, musím být schopen vidět... Analyzovat prostor, prostorové orientační schopnosti, umět se dobře otáčet, dobře koordinovat. Je v tom skovaná základní mobilita. Vlastně běžecká koordinace, běžecká lokomoce. A tím nemyslím jenom běžeckou lokomoci směrem dopředu, ale podle typu sportu jsou to běžecká lokomoce dozadu, do strany. Různé varianty pohybu stranou, ať je to cval, crossover takzvaný, nebo slide, který je využíván třeba v basketbalu.
Jak se trénuje ta koordinace pohybu? Protože já si pamatuju, že jsme mývali, když jsme dělali balet, tak takový různý cvičení, které nám pomáhali právě skoordinovat paže s nohama, s hlavou. Existuje něco v tomhletom agility taky? Existuje. Jestli se teda dostáváme teď trošičku do té oblasti, jak tu agility trénovat, tak je to... Je to vlastně jako trénink každé dovednosti. Začínáme těmi jednoduchými dovednostmi, postupně zvyšujeme jejich intenzitu a rychlost a potom se dostáváme postupně ke složitějším. Takže nejprve ten trénink by asi měl mít povahu víceméně drillu. Drill je z hlediska definice nějaké cvičení, kde není aspekt časoprostorové nejistoty. Ve hře my vlastně nevíme, kdy tu změnu budeme dělat a kde tu změnu budeme dělat. U drillu toto vlastně odpadá, takže třeba nejjednodušším drillem je běh tam a zpátky. Mm-hmm. Jo, to je nejjednodušší drill pro změnu směru. Jasně, ale dostanu ten pohyb pod kůži a už nad tím nepřemýšlím a dělám to automaticky. Tak. Velmi, velmi oblíbené jsou různé footworkové drily, například na koordinačních žebřících, což je přesně ten prostředek, který můžeme dělat s dětmi. Je to poměrně zábavné. Jo, já si pamatuju, že to... my jsme to dělávali, já si pamatuju na základce tyhle ty věci jsme dělávali. No, myslím, že jsme oba dva v letech, kdy jsme skákali panáka třeba. No, jasně. Takže to skáčou i teď. Věřím tomu, že i před 50 lety. Dokonce existuje i podobný test, jmenuje se hexagon test, kde se skáče přes šestiúhelník, vždycky přes každou stranu. A myslím, že se to jede na dvě kola, zaznamená vlastně čas. Nebo guma, že jo, to se taky... Takový to, znáš to, ne? Tak jak dva si stoupli, guma se natáhla. Moje děti to mají doma, tak občas skáčou, manželka v tom byla přebornice. To je skvělý. No dobře, takže máme tady koordinaci pohybu, řetězení pohybu, co jsme si ještě neřekli, co nám ještě chybí k těm praktickým věcem? Aby jsme možná ještě jsme si trošku neřekli o té síle. V té síle je jednak důležitá excentrická síla, to znamená schopnost ten pohyb dobře a kontrolovaně zastavovat, což tedy souvisí i s tou koordinací. S tou koordinací taky souvisí schopnost dobré centrace kloubů, protože pokud by při té brzdivé fázi excentrické nebyly ty klouby dobře zacentrovány, tak může dojít k nějakému... zranění. A to je právě nejčastější příčina, kdy se stává zranění v brzdné fázi pohybu, ať jsou to změny směru, nebo je to brzda, kdy ten kloubní aparát není dostatečně dobře připraven na tu brzdu a není dostatečně dobře stabilizován. No, jasně. Můžeme to třeba pozorovat u chlapců v pubertě, kteří prudce vyrostou o 10 cm, tak pak vidíte, že oni mají na... že hrozně vlejou zleva doprava. Těm stačí naznačit, že jdete doleva, oni se tam zavlní a než si uvědomí, že ten trup musí zůstat nad oporovou bazí, tak vlastně už ten v uvozovkách souboj prohráli. No, to je vlastně, no jako je to všecko, to je fyzika, že jo? Je to fyzika. Je to krásná fyzika. Já to mám ráda tohle, to se mi vždycky líbí. Dobře, a když mám teda nějaké zásady pro ten trénink, na co si teda všechno dát pozor? Dobře, na tady je to vlastně správné postavení těla, to, aby jsme fyzikálně zatěžovali tělo rovnoměrně, to je jedna věc. Na co dalšího si ještě dát pozor při tom tréninku? Aby jsme trénovali správně a nezatěžovali klouby třeba příliš. U té agility se vlastně ta intenzita zvyšuje s rychlostí pohybu. Takže nejprve spíš děláme cvičení, která jsou v nižší intenzitě a spíš se snažíme akcentovat tu koordinační složku. To znamená, když už teda rychlost, tak rychlost zvyšovat ve smyslu frekvence, třeba footworková cvičení. Snažíme se zrychlovat cvičení na žebříčku a pokud ten člověk koordinačně dobře zvládá tato cvičení, tak můžeme přistoupit k nějakým trošičku herně specifičtějším drillům a postupně zvyšovat jejich rychlost. No a vlastně takovým vrcholem toho tréninku je potom trénování v těch daných herních situacích, kdy k tomu máme, řekněme,
obecný pohybový základ. My víme, jak ty situace řešit teoreticky. Máme koordinačně, technicky i silově připraveného člověka, který má nějakou množinu řešení, kterou může využívat. A potom vlastně ho hodíme do té divoké vody, té vlastní hry. A on musí nějakým způsobem reagovat a tím začínáme rozvíjet i ty kognitivní složky. Ještě napadá jedna věc. Doporučil by si třeba agility jako doplňkový trénink pro nějaké další sporty, než jsme tady jmenovali ty zápasníky třeba, nebo ty, řekněme, hry kolektivní, které potřebují vlastně tu koordinaci v pohybu, přehled hry, analýzu, tyhle ty. Ještě něco dalšího, kam by se to dalo zařadit jako doplňkový trénink třeba? Tak u mládeže si myslím, že prvky agility najdeme v mnoha pohybových činnostech. Nemusí to být přímo sportovní hra nebo bojový sport, ale třeba když si představíte, že hrajete na babu. Takže může to být úplně jako běžnou součástí tělesné výchovy. Přesně tak. To jsem chtěla tak nějak jako tam jako zabrousit. Když hrajete na babu, tak tam přece se snažíte někoho chytit a ten člověk kličkuje. Kličkuje jak zajíc a ten, co ho honí, tak se ho snaží nějakým způsobem reagovat na to, jak on mu kličkuje. A existuje na to nějaká příprava těch budoucích pedagogů tělesné výchovy v tomhle tom, aby skutečně to zařazovali, aby ta tělesná výchova nebylo, no tak dobře, tak jdeme hrát fotbal, ale udělali jsme si tam ještě něco jakoby navíc, co podporuje trošku naši všestrannost? Určitě je dobré do rozcviček zařazovat takovou atletickou průpravu a teď nechci říkat atletika, že je královna sportu, že budeme dělat běžeckou abecedu, lifting, skipping a tak dále. Nebála, ale zkoušet třeba do rozcvičení, kde se tyto činnosti budou vyskytovat, dávat změny směru pohybu ve smyslu běžím 5 metrů popředu, otočím se, běžím 5 metrů pozadu. Ono jenom ukoordinovat to otočení v rychlosti taky vyžaduje určitou praxi a vlastně tím rozvíjíte ten obecný pohybový stereotyp. Ani tomu nemusíte říkat, že to je agilita, jenom prostě vytváříte pohybové předpoklady, pohybový základ pro to, abyste tu agilitu vůbec mohli dělat. Takže třeba uvedu příklad. Představte si, že mám 25 dětí, teďka jim dám takovou zahřívací rozcvičku, řeknu, vyklusávejte si do kolečka a teď, když tlesknu, tak místo běhání budete dělat žebáky, když tlesknu dvakrát, poběžíte pospátku, když tlesknu třikrát, tak budete dělat skipping. Dá se něco takového považovat za, řekněme, takovou základní průpravu té agility? Asi to není úplně agilita. Já bych spíš jakoby upřednostňoval nějaké třeba přeběhy, kdy se prostě vyzkouší, řekněme, v 5-sekundovým zatížení nějaký běh s obratem, třeba o 360 stupňů, běh se zastavením, změnou směru a tak dále. Takže jsou důležité ty změny směru v tom? Je důležité jednak i ta technika toho zastavení. No. To je velmi, velmi důležitý prvek. Mě zajímalo, jak se trénuje třeba ta technika. Jestli to vůbec jde nějak natrénovat. Jak to třeba vysvětlit někomu, jak bezpečně zastavit? Jako bezpečně upadnout, to se trénuje, že? Ale jak bezpečně zastavit? Jak bezpečně upadnout, na to jsou odborníci úpoláři. Tím si člověk taky asi musí projít. Určitě. Když prostě třeba při fotbale běžíte, někdo vám podrazí nohy, tak máte dvě možnosti. Buď se tam rozplácnete na tu trávu, anebo to zabalíte do kotoulu, uděláte to, co úpoláři říkají, pár vpřed. Jak bezpečně zabrzdit a zůstat na nohách, tak zase je potřeba se s tím naučit pracovat. Já myslím, že děti se toto, pokud se vyvíjí dítě přirozeně, to znamená, není mu nějakým způsobem odpírán pohyb, tak se to dítě naučí. Já mám teď 2,25 roku starou dceru a ta má největší radost, když může skákat z druhého schodu dolů. Takže ona ze druhého schodu ve 2,25 letech je schopná zeskočit a zastabilizovat. Ta schopnost zastavovat pohyb je naprosto přirozená a dítě se ji naučí. Je otázka, co s náma potom udělá sedavý způsob života. No, to je docela, jestli tyhle ty schopnosti a dovednosti potom nestrácím trošičku. Já si myslím, že ty děti to mají tak nějak přirozeně v sobě. Problém je opravdu, když jako člověk zlenivý a teď jako třeba ve 40, jako jsme my dva, si řeknou, no tak měl bych se sebou něco dělat a teď jako začnou něco trénovat a ono to není legrace. Má-li někdo třeba 20 kg nadváhu, zastavte to, když to běží.
No, to jsou takové jako občas i humorní scénky, musím říct, že to vůbec není triviální záležitost. To není. A v tomhletom případě zase doporučuji ten jednoduchý návod. Začněte jednoduchými cviky, zastavovat z nižší rychlosti, postupně tu rychlost zvyšovat, ze který budeme zastavovat. Můžeme používat různé zastavovací techniky, jo? Ať je to takzvaný shuffling, takový drobný krůčky, nebo takzvaný split step, já to asi ukážu, jak to nevysvětluju. Já právě tě celou dobu tak... Split step je vlastně takovéhle poskočení na obě nohy. Jo, správně si rozkročil, takže si zvětšil tu základnu. Přesně tak, zvyšuju základnu, dochází, když to ukážu z boku na kameru, aby to bylo vidět, tak vlastně u toho zastavení by mělo dojít k tomu, že ta oporová noha jde před těžiště, tak aby aplikace síly směřovala proti směru pohybu. No a postupně se vlastně, jak se zlepšuje člověk kondičně, jak se zlepšuje silová složka, tak může provádět to zastavení z větších rychlostí. No, čas se nám už nachýlil. Já bych tě ještě, Vládě, poprosila o jednu poslední věc. Zkusil by si studentům dát nějaký návod, jak začlenit agility do jejich běžného tréninku, ať už trénují jakýkoliv sport mají rádi. Je nějaký pravidlo, nějaký základní schéma, na co by si třeba mohli dávat pozor? Není to příliš záludná otázka ode mě? No, tak je to na dlouhé povídání, ale určitě nebojte se agility zařazovat. Když budete dělat s dětma, vůbec si myslím, že je lepší zařazovat nějaké agility drily pro jakékoliv zpestření, než dělat třeba jenom běžeckou abecedu rovně. Dělejte běžeckou abecedu do strany, dělejte běžeckou abecedu po zádu, zkoušejte různé kombinace těchto cviků, zkoušejte různé rytmické obměny, tak abyste vytvořili co nejširší pohybový základ a ty prvky agility, dá se to rozvíjet různě. Buď to můžeme dělat tím drillem, anebo, jak jsem říkal, úplně nejjednodušší hra je na honinou, jo, nebo jakákoliv průnikovka, situace jeden na jednoho, dáte dvě brány jednoho obránce a cílem útočníka je nějakým způsobem se dostat do jedné z těch dvou brán a obránce ho musí plácnout. Jasně. Takže to jsou taková jednoduchá cvičení, jak vlastně tu agilitu rozvíjet klidně i herní formou. Vláďo, já ti moc děkuju. Jsem moc rád, že jsi na mě udělal čas, nebo na nás jsi udělal čas. Vidím, že by se o tomhle tématu dalo povídat dlouho a dlouho a já mám spoustu dalších otázek určitě. Moc vám děkuju, že jste byli s námi, že jste nás dnes poslouchali. Podívejte, máme tady správně propagační vlaječky. Chtěla bych vás ještě tímto pozvat na jednu takovou skvělou akci, kterou pořádáme tuto neděli. Od 9.30 tady na oválu běžeckém cílem je doběhnout z Prahy až do Kyjeva. Na jeden zátah ideálně, samozřejmě běžíme štafetu. Prosím, sledujte náš Facebook, sledujte webové stránky a Plazmu a těším se na vás za 4 týdny s Klárou Daďovou. Naschledanou. Hezký večer a naschledanou.